Normálně bych teďka šel samozřejmě točit let's play, takže zdravím herní kanál, čau, čau. Můžeš jít točit let's play. Teďka okay. Podle mě lidi by chtěli vidět Forzu, takže Forza, jo? Ale počkej, tohle je moje. Díky. Takže ženu, dám ti tam závod a pojedeš 3 závody. 3? 3 závody a musíš to jako komentovat, prostě cítíš se do toho, že ty seš já jsem ty. Hm? A budeš jako let's player. Tak jo, tak. Dobrý, tak paráda. Ženo, tady máš svůj první závod a vyber si nějaký vozidlo, nechávám to plně na tobě. Já se ti do toho absolutně nebudu míchat, je to přece jenom tvoje video a děláš práci teďka za mě. Tak čau. Čau. Tak čau. Já budu tady takhle jen v pozadí sledovat. Lamborghini. Lamborghini? Si, jo. Upřímně jsem dost zvědavý, jak to sáhne půjde. VDA. VASD, prosím tě, VASD. OK. Sára už vyjíždí? Start. Start, no už musíš jet, ty si půjde zaspala start. Ježiši. No, uf, no. India, toto není, toto není, toto. Vynechal si kontrolní bod. Jeď, ale musíš jet? Hele, jestli budeš poslední, tak spíš na gauči. No, nemám ráda Lamborghini, no. Ale to bude chyba v tobě, ne v tom Lamborghini. Já změní auta. Změnit auto? Změní auta. Pomalu auta. Pomalu auto, jo, jo. No, vzala jsi možná jedno z nejrychlejších, co mám zrovna, ale to vůbec nevadí. Jo, jde ti to skvěle, hele, tak já jdu, hele. Neskvěle. Jo, hodně skvělý. Že no? A musíš to komentovat, jak kdybys dělala prostě pravej let's play. Názorná ukázka. Ukázka, jenom jedeš, prosím tě, jo. Není to vůbec nic těžkého, jo. Teď, kdybyste si náhodou někdo nevšiml, tak řídím já. To jsem možná trošku přepálil. Ajajaj, nevadí. No a jedeš a prostě trošku jsi jako driftneš si, jo. Užíváš si. Naprosto easy a jednoduchý easy. Zápas. Easy. Teda zápas ne, ale závod. Easy. Na? Pohodě, pohodě, já furt jedu, ale víš, jako. A pohodě, jo. No, hodně pohodě. No, ježiši. Dobrý, trošku jsme jako udělali show pro publikum, bych to nazval, a easy, jsi v cíli. Dobrý, paráda. No, tak teď znova a lépe. A tentokrát offroad. Znova. A lépe. Já bych chtěl říct, že první měl čas 2.55 a ty máš 4.22. A to jsem řídil já ještě, tak jako posledních 30% jízdy, ale v pohodě, dobrý. Tohle to je naprosto easy. A hele. Auta. Auta, správně, hraješ auta. Auta. Vezmeme si tenhle sen Ford Escort, jo? No. Jo, podle mě, hele, počkej, něco, co prezentuje jako Sáru, já myslím, že tohle růžová je ideální. Ne, nemám ráda růžová. Jo, hodně pěkná. Pozdě, sorry. Nemám ráda display, protože já nemluvím s Čestina. Já hlavně neumíš řídit. Neumíš řídit z Čestina. Ma, auto na ovno. Jo, to bude autem určitě, jo, jo. Auta je problém, ne já. Jo, to špatný auto, reklamace ne, auta? Ne, reklamace. Počkej, já to jen vyzkouším, jo, jenom jestli to auto je fakt tak špatný, jo. Tak počkej, auto na hovno. Jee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 e
to se mně nepovedlo. Kdybych seděl u toho, tak je to samozřejmě o dost lepší. No, jedeš, dáš si krásný drift a zase pokračuješ. A tak co je na tom tak těžkýho? Auta problém. Jo, jasně. Co jako, převodovka ti jako nesedí, nebo jako, co tam přesně jako nevoní. No a jedeš, ale ještě jsem tady pojel jedno, sice mám o dvě kola jako náskok, ale v pohodě. Tak můžeš jet, tak jo? Tak v pohodě. Auto už jsem tě opravil. Pomálu, pomálu. Proč pomalu? Protože moje auta nedobrá. Jedeš ale jak do toho flandu. No, kontrolní bod. Ta tora je fake. Perfektní zatáčka. Okay. To prdo. To je dobrý. Dobrý. Tak jak to dopadlo? Jseš první? Já. Jo? 11 minut, to byl docela dlouhý závod. Prývný. Jo, jo. Moc dobrá. A proč mám první 5.23 a ty máš? No, já jsem Cornholio.
Ty jsi cornhole, jo? Jo. Aha. Takže ty zdala ten pět, jo. Jo, tak jo, tak dobrá práce. Tak jo, díky. Tak jo. Tak zase někdy. Tak jo, dobrý. Tak čau.